dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer, tak žije se tu pěkně, ne? Člověk se ráno probudí a má vyšší daně a restituovaný církevní majetek. Přes noc to udělali. Všichni gangsteři pracují nejradši v noci. Začíná to být opravdu jako v pravý gangsterce, k tomu teda ten poslanec Pekárek, nebo jak se jmenuje, zatím nepravomocně, ale 5 let zatím dostal provizorně, tak místo do kriminálu šel do sněmovny a říká, že má čistý svědomí. Já mám zase čistý rejstřík a je mi to k ničemu. No. Radek Jon říká, že nevidí střed zájmu, když bude poslancem a zároveň v redakci. Ani na vlastní svoje oči to nevidí. Budeme se muset někde sejít, přátelé. A brzy.